v podcastu Mezi nebem a během se potkáváme s Petrem Novým, kamarádem a zaníceným běžcem. Petře, díky moc, že jsi přijal moje pozvání. Ahoj a děkuji za pozvání. Tak jo, a protože budeš jeden z mých prvních hostů, tak děkuji tobě a děkuji i mým posluchačům, že budete dostatečně trpěliví. A Petra znám vlastně, dlouho se známe, viď? Známe se minimálně, myslím si, 5-7 let. Poznali jsme se na třetí třídě kondičního trenéra, kde si ho dělal. A tam, já bych to jako odpálila, Petře, tím, že tam se tě poznala a měl si víc kilo. Tam jsem v té době měl 85. A já bych to právě asi úplně jako otevřela tím, že ty si ale podle toho, co jsem viděla na Facebooku tehda, neměl jenom 85 kg, ty si měl možná ještě trochu víc kilo, ne? Nejvíc jsem měl 99. A to už byla ta hranice těch 100, která mě děsila. A já to vlastně otvírám proto tak, že Mezi nebem a během je vlastně takový prostor pro všechny, kteří mají jednak výmluvy, proč neběhat, anebo naopak velkou motivaci, proč běhat. Je to takový právě prostor, kde bych chtěla se bavit o motivaci a vlastně i o tom, proč sportovat jinak, než abych byl vrcholový sportovec. Bylo třeba ta váha jeden z motivů, proč si začal, nebo ty jsi asi sportoval vždycky, že jo? Ale myslím si, že ten běh, který je pro mě u tebe takovej nejnosnější a nejrozpoznatelnější, bylo to ono? Určitě. Já jsem v podstatě závodil na kole. Ve chvíli, kdy jsem založil rodinu, tak už na to kolo nebyl čas a prostě váha dopadla, jak dopadla. Když jsem se blížil té 100-kilové hranici, tak jsem si řekl, tak tady je ten milník, kam prostě ne. A zalíbil se mi maraton. Prostě kamarád od manželky, tak samozřejmě maratony dělal už dlouhodobě a pro mě to byl takový motiv to zkusit. A všichni mi říkali, s touhle váhou prostě to nemůžeš dát. A čím víc lidí mi řeklo, to nemůžeš dát, tak jsem si řekl, a já to dám. Takže ty funguješ na takovýhle jako výzvy. Přesně tak. Ty výzvy, to je to, co mě jako nejvíc baví. No a proto já jsem vám tady Petra pozvala, protože to se ještě dozvíme, jaký výzvy vlastně má a jak je pokořuje. Já jsem se jenom ještě chtěla zvat k té váze, promiň. A to si jako rád papal, anebo jako, že to bylo tak, že najednou si na to neměl čas a opravdu to bylo tím, že vlastně si to tělo bylo zvyklý jet a najednou volno. Ono to byla kombinace v podstatě obojího, protože jako cyklista, kdy prostě člověk trénuje 60 až 100 km denně, tak to tělo samozřejmě potřebuje někde to palivo brát, takže prostě je člověk naučený pravidelně jíst a jíst velké dávky a v podstatě tomu tělu to nějak nevadí. A najednou ten pohyb prostě nebyl. Najednou jsem byl 7 dní v týdnu prostě doma, bez jakýhokoliv pohybu a jet jsem stejně ne-li víc. A to bylo prostě ten důvod, proč to takhle dopadlo. Takže ty jsi se nechal namotivovat, voní mi maraton. Předtím si nad tím uvažoval třeba, když jsi sportoval, tak jako maraton pro tebe bylo něco zajímavého, nebo tě to úplně obcházelo? Ne, úplně mě to obcházelo. Bratr dělal závodně cyklistiku, já jsem omlouvám se, atletiku. Měl jsem k tomu nějaký sklony, že bych to sem tam zkusil, takže tu cyklistiku jsem občas s nějakým běžeckým závodem proložil. Ale když to byly závody na 3 kilometry, tak v cíli už jsem prostě byl úplně na kaši a prostě to pro mě bylo nereálný. Už ty 3 kilometry bylo čirý utrpení a prostě běh jsem nesnášel, ale v rámci cyklistiky, když prostě člověk nechtěl absolvovat ty dlouhý zimní výšťky v tom mrazu, tak ten běh byl takový jako příjemný, že si člověk občas to zpestřil, ale nesnášel jsem to. Já si myslím, že je spousta lidí, kteří tě řeknou, nebo spousta běžců, kteří řeknou, že vlastně ten běh nesnášeli. Jak myslí, nebo proč myslíš, že to tak je? V podstatě je to o tom, že ten běh, aspoň za mě teda osobně i jako trenéra, zatěžuje nejvíc svalů vlastně v těle. Když si vezmeme cyklistiku nebo případně plavání, tak se tam zatěžují určitý svalový partie, ale ten běh je opravdu celkový zatížení toho tělesného vlastně svalstva a je prostě náročný. A opravdu trvá, než si to tělo navykne na to, že ten pohyb je vlastně pro to tělo příjemný, a než se stane to, že ten běžec u toho prostě vypne. Jo. A teď už je to pro tebe příjemný. Zase, já bych měla uvést to, že teď, pokud by to nebylo a nepouštěli jste si náš podcast i s videostopou, tak Petr je
čárka. Když si představíte 99%, že je jablko, tak teď vidím prostě, teď se pustila do hloupý jako přirovnání. Napadla mě pažitka. ještě to tak není, ještě pořád si myslím, že pár kilo se dá srazit, ale už to jde těžko. To je pro mě až jako úplně bolavý. Já tady mám napsáno síla odhodlání ve svých poznámkách, protože tě znám zase v tom, že ty se kousneš, přesně jak jsi mluvil o tom, že z 3 kilometrů, který pro tebe byly bolavý, najednou prostě chceš 42 za určitý čas, maraton. To odhodlání, to máš tak jako daný, nebo se to dá naučit? Víš, jako že jdeš si tvrdě za tím svým snem, za tím cílem. Máš to by mě zajímalo totiž. Jestli to se ve mně asi jakoby vyvinulo časem. Já jsem v podstatě celou tu cyklistickou kariéru v podstatě nedosahoval žádných lepších výsledků. Pořád jsem byl takovej ten hodně podprůměrný závodník, který prostě ten trénink flákal, nedával tomu maximum a v podstatě celkově ten sport byl takovej až na druhej, ne-li třetí kolej v mém případě. A k tomuhle jsem prostě dospěl až opravdu, když jsem se dostal do té fáze prostě s tou nadváhou, že prostě každá výzva pro mě byl prostě krok k tomu se zlepšit já sám a posunout se prostě někam jinam. Takže když bych to teď jakoby si řekla svýma slovama, znamená to, že já jsem pohodlná, nechce se mi nic moc, ale pokud bych měla správnou výzvu a měla teda jako správný, řekněme, morální vybavení, tak se můžu dostat k tomu, že si oblíbím běh třeba nebo cokoliv jiného a jako jiný druh sportu nebo aktivity a můžu se v tom prokousat k něčemu, co mě voní, co mě láká a zároveň to třeba úplně není pohodlné, ale možná si to můžu i zamilovat. Přesně tak. Myslím si, že spousta jedinců kteří teďko momentálně sedí na gaučích nebo prostě válej se někde v posteli a v životě neskusili nějaký sport a třeba v sobě mají skrytý talent, který třeba já osobně nemám a nikdy mít nebudu. Každý, kdo mě zná, ví, že prostě talentovaný sportovec nejsem, protože talent je něco, co prostě nemám prostě v krvi a mám to prostě všechno vydřený proti prostě síle přírody, ale prostě někde bude talentovaný sportovec, který nikdy nezjistil, že ten talent prostě má, jenom protože mu chybí to odhodlání. Petře, ty máš 2 děti, obě 2 kluka i holčičku, oba 2 vedeš ke sportu. Snažím se oba 2 vést ke sportu, samozřejmě Karolínka, moje starší vlastně 10letá, tak není úplně sportovně nadaná. Tím, že není sportovně nadaná, tak ta cyklistika je pro ní snazší, protože tam je prostě, když to řeknu blbě, tupě šlapání, zbytek těla je statický na tom kole, takže je to jakoby pro ní jednodušší, že ten pohybový talent tam není tak důležitý. U Krištofa, který mu je 8, se snažím ten běžecký talent rozvíjet. Naopak to kolo je tak stereotypní, že ho to zase nebaví. Takže vlastně oni si oba 2 z tebe vezmou kousek té povahy a ty s tím musíš najednou pracovat vlastně s oběma nějakým způsobem, každým trošku jinak. Přesně tak. Umíš si představit, že třeba by ti řekli, tati, my sportovat nechceme, je to prostě pro nás, nech nás, budeme hrát PlayStation nebo budeme doma a víš, jako, protože já mám taky dceru, vedu ji ke sportu, přijde mi, že to vlastně je životní styl, ale neumím si představit, že by ten scénář nastal. Určitě, pro ty rodiče, kteří se něčemu věnou, je tohle prostě životní styl. Pro ty děti, bohužel v dnešní době ty technologie jsou prostě běžná denní rutina. Určitě samozřejmě netrvám na tom, aby moje děti sportovaly. Určitě nechci, aby něco dělali vrcholově. To v žádném případě. Pro mě je důležité, aby si udrželi zdravý tělo. Ve chvíli, kdy vím, že nemají problémy s nadváhou, že nemají problémy prostě se s nějakým pohybovým omezením, že by je něco prostě zdravotně omezovalo kvůli tomu, že nesportujou, tak to je prostě pro mě ta hranice, kde to dítě má začít sportovat. Velmi rozumný postoj. A pojďme se vrátit k tomu cíli, který ty teď máš a na který teď poměrně tvrdě z mýho pohledu makáš. Makáš na tom tvrdě, nebo myslíš, že ještě máš rezervy? Určitě mám ještě rezervy, zase na druhou stranu vidím lidi, kteří stejného cíle dosáhnou s daleko menším úsilím. Zmínili jsme ten cíl vůbec, nebo ne? Ne. Pojď mi to povědět, pojď nám to říct, ať to víme všichni. Tak momentálně vlastně největší a asi poslední běžecký cíl, který je přede mnou, je prostě maraton pod 3 hodiny. To je prostě taková hranice, kam bych se chtěl dostat. Pamatuju si ještě
3, možná 4 roky zpátky jsem prohlásil, že až jednou zaběhnu maraton po 4 hodiny, tak skončím a už nikdy běhat nebudu. Pojď to zopakovat, ať si řekneme, že před rokem nebo před 2 si říkal maraton po 4 a teď chceš maraton pod 3, rozdíl hodiny. Je to tak, já jsem prostě snil o maratonu po 4. První pokus, kde jsem to šel, tak byla Vídeň za 4:03. V cíli jsem byl prostě strašně nešťastný, protože jsem zapomněl si napočítat občerstvovací stanice, který samozřejmě nějaký čas seberou. A rozhodl jsem se, že prostě půl roku na trénu a pojedu do Frankfurtu, kde prostě ty občerstvovačky už zahrnu do té přípravy. A v cíli jsem měl 4:01. Jsi si dal jako o cukřík navíc, nebo? Takže prostě to bylo taková frustrace. Říkám, na rok prostě maraton nechci ani vidět, počkám si na tu správnou chvíli. A rok jsem se zaměřil na kratší distance, piloval jsem trošičku tu rychlost a řekl jsem si, že zkusím ten maraton potom zpátky. A když jsem opak zkusil a byl za 3:25, tak jsem jako zjistil, že vlastně by to teoreticky mohlo jít i rychlejc. Dobře, a teď víme, jaký máš cíl. Maraton pod 3 je pro mě to je jako myslím si, že i fyzicky nereálný, nerealizovatelný. To znamená, že musíš toho spoustu naběhat. Já vím, že jsi trénoval pod vedením trenéra. Teď si myslím, že si tu přípravu děláš sám, nebo se Ano, potom? teď si dělám přípravu sám, protože jsem zjistil, že to pro běžce flexibilnější. Trénoval jsem u více trenérů, i jako trenér trénuju samozřejmě jiný lidi a určitě si myslím, že ten člověk ve chvíli, kdy ví, jak se trénovat, je to pro něj jednodušší, že je schopný si operativně přizpůsobit ten trénink práci, rodině a dalším věcem, protože prostě i u svých svěřenců jsem přicházel na situace, kdy mi psal hodinu před tréninkem, že prostě změna situace, rodina, práce, cokoliv a nemůžu odtrénovat to, co je prostě napsaný a to je ta situace, která prostě teď u mě nemusí nastat. A ač to mý bývalí trenéři asi neradi uslyšejí, tak jsem typ, který si prostě rád běhá objem, nemám rád rychlost jakoukoliv, prostě trénuji minimálně a prostě jenom tupě nabíhám kilometry. Já bych ještě jenom zdůraznila to, že jsi říkal, že tu přípravu na maraton pod 3 děláš, ale právě proto, že máš tu edukaci, to, že víš a znáš svoje tělo, že seš trenér a že vlastně to je asi jen tak každý si, nebo nemyslím si, že to je zdravý přístup, že by si každý jakoby běhal podle toho, jak bez nějaký znalosti hlubší. Takže to si myslím, že je jakoby dobře, že jsi zmínil. A ty jsi ještě řekl, že tupě nabíháš a to mě fascinuje, protože zase já tě vidím, jak pobíháš po městě a běháš kolik, 2 hodiny třeba? 2, 3, teďko jsem měl poslední trénink delší, asi kolem 3 hodin. Co děláš během těch 3 hodin? Běhá ti tam mysl jako toho běžce, anebo přemýšlíš, nebo vypneš, nebo... Já tady mám zase v poznámce, jestli si třeba zpíváš. Ne, určitě si nespívám. Z začátku, když jsem začínal běhat v roce 2015, když jsem prostě poprvé začal běhat, tak bych nedal ráno bez MP3 a bez sluchátek. Prostě to byla naprostá samozřejmost, prostě nasadit sluchátka a jít si to svoje. A poslední 2, možná 3 roky prostě sluchátka nesmí na uši. A co se změnilo? Ten přístup. Já jsem si uvědomil, že ve chvíli, kdy jsem se prostě dostal do určitý fáze výkonnostní, tak mě naopak ta hudba brzdila. I kdyby si dal jako rychlou hudbu? A dával jsem si hodně rychlou, ale prostě člověk se soustředí na tu hudbu a ne na ten závod. Prostě teď tu koncentraci mám opravdu ve své hlavě. Ve chvíli, kdy chci prostě cílit na nějakou tu vyšší rychlost, na nějaký to vyšší tempo v tom maratonu, tak potřebuji tu hlavu absolutně vyčistit a soustředit se jenom na ten čas jako takovej. Je to někdy na zblbnutí, protože při tom závodě, teď třeba poslední pokus pod 3 hodiny, co jsem měl v Maďarsku, tak jsem v podstatě celý závod koukal na hodinky, jak se vyvíjí moje průměrný tempo. Protože tím, že nevyužívám vodiče, neběhám s žádnýma běžcema, jdu si čistě prostě svoje od startu do cíle, tak prostě si hlídám hodinky a to je psychicky náročné. Já teď nechci brousit úplně příliš do osobní roviny, ale mám pocit, že tomu běhu a tomu snu obětuješ velkou spoustu svého volného času, řekněme i toho mentálního nastavení nebo toho myšlení okolo. Je to opravdu tak velký cíl, jako že tě to takhle jako pohltilo?
Určitě. V podstatě ten běh mě pohltil, nevím kdy, nevím jak. Opravdu nedokážu si to zpětně vyhodnotit. A přemýšlím nad tím neustále, ale prostě nedobral jsem se žádného výsledku. Opravdu ve skutečnosti se prostě stalo to, že mě to pohltilo neskutečně. Já už si neumím představit žít bez běhání. A ještě pár let zpátky jsem byl v profesionální armádě, protože jsem si myslel, že jako sportovce mě armáda bude podporovat, ale přesně, pak tam byly takový ty chvíle, kdy se jelo na 2, na 3 týdny na cvičení a já jsem nedokázal bez toho běhu vydržet. Já byl nesnesitelný člověk. I moje žena, když jsem byl doma, tak prostě říkala, ty si prostě musíš jít zaběhat, jinak s tebou dneska nevydržím. A běh se pro mě stal takovou posedlostí, obětoval jsem tomu spánek, obětoval jsem tomu veškerou regeneraci, obětoval jsem tomu finance, volný čas, práci jsem měnil pro sport, abych měl dostatek času a samozřejmě na tom trpěla rodina, děti, manželka a to se potom samozřejmě na mém osobním životě podepsalo. Zároveň je to něco obrovského. Já možná jsem z těch pohodlnějších, to zase mě zná, že mám kolikrát spoustu výmluv, proč to nejde. Takže já to obdivuju, tohle tvoje nasazení a to, co pro to opravdu seš ochoten dělat a není to asi úplně jednoduchý. Já tady mám zase ještě v přípravě řešíš něco jako laktátové křivky, došlapy, něco specifického, protože já mám pocit, že u tebe to je zase tak, že zavážeš boty a běžíš. Máš k tomu předchází tomu tréninku třeba ještě něco sofistikovanějšího, jako já nechci říct, že běh podle tepové frekvence je sofistikovaný, ale jako jestli tam k tomu dáváš ještě něco, jo, vys ten laktát. Rozumím, třeba. Určitě ne. Já přesně jsem taková stará škola. Já naopak třeba závidím těm běžcům, který prostě běhají prostě pro radost, který prostě běhají s tím, že si jdou zaběhat přesně jako ty. Baví mě to, jdu. A nemusí řešit prostě to, že rodina a tohle. A tím, že jsem stará škola, já se zaměřuju na to, že prostě běhám na pocit. Prostě běžím tak, jak se cítím dobře a mám prostě naučený, že dokud jsem schopnej si u toho běhu povídat s člověkem, který běží vedle mě, nebo případně si u toho i telefonu, vyřizuju si u toho nějaký soukromý či pracovní hovory, tak dokud jsem schopný u toho běhu mluvit, tak si mi běží dobře. A absolutně neřeším tepovou frekvenci, přestože mi prostě spousta lidí říká, že bych měl. Já mám třeba s tepovou frekvencí velký problém, protože mám hodně vysokou tepovou frekvenci a spousta lidí mi říká, že v mojí tepové frekvenci by prostě byly už těžce za hranicí laktátu a pro mě je to v podstatě normální běžný trénink. Takže zase můžeme možná vyvrátit ten mýtus nebo nabídnout jiný pohled na ten mýtus, že jakoby běžet se nemusí výhradně podle tepové frekvence v nějakém aerobním nebo anaerobním pásmu. Že ta pásma nemusí být směrodatná, může to být zase podle individuality, že prostě jako ty šablony nemusí pasovat na každého. Přesně tak. Určitě samozřejmě je tam ta varianta, že jsem několikrát přemýšlel o tom udělat si prostě laktátový test, nechat si udělat VO2 max, zjistit, jak jsem na tom a prostě laboratorně jít opravdu po tom, že teda půjdeme po tepové frekvenci a že ten progres by třeba mohl být jiný, rychlejší, lepší, těžko říct. Ale vidím reálný, že se dokážu pod 3 hodiny jako netalentovaný běžec se svým vlastním tréninkem dostat i bez vědeckých prostě metod. Petře, teď už musíš, protože budeme sledovat my a eventuálně naši posluchači. Tak když je vybíháš? Teďko mě čeká hlavní závod 29. září v Berlíně. Takže půl roku příprava ještě? Ještě půl roku. Teďko vlastně budu mít 7. dubna test v Paříži, kde není úplně rovinatá trať, takže si myslím, že ten čas bude hodně nereálnej a spíš to beru opravdu jenom jako takovej test. Tam bych se v té Paříži chtěl přiblížit nějakým 3.03 zhruba, 3.04, abych prostě věděl, že to reálný je a hlavně si potřebuji otestovat výživu, protože jsem prostě teďko v sezóně 2023 pochopil, že bez doplňování energie v maratonu už to prostě nejde. Jo, do té doby jsem běhal opravdu čistě, že jsem celých 42 kilometrů vydržel nejíst a nepít. A tak pozor, to zase, ať tady jako až tolik ty mýty neboříme, jako jo, to už si myslím, že jako hraničí s nějakým... To už jsem opravdu pochopil, že prostě ve chvíli, kdy to tělo je v nějaké existenční krizi, tak tu energii prostě potřebuje někde vzít. Jo, ano, umím zaběhnout 42 kilometrů v nějakém komfortním tempu, který prostě není na hranici mýho nejlepšího výkonu bez toho doplnění té energie. Ale pro ten samotný závod je to určitě důležitý. Což takhle takový jako rozcvičení, protažení, kompenzace, další aktivity k tomu
co je dneska tak jako moderní, že prostě, já nevím, se poválíš po tom válci. Tak určitě jsou to důležitý aspekty, popravdě jsem na to hrozně línej. Chápete to, že tady někdo běží, chce zaběhnout maraton pod 3 hodiny a je línej kompenzovat. No, nevadí, ale... Určitě je to důležitý. Děkuju za tu otevřenost na druhou stranu. Koupil jsem si válec, nepoužívám moc, leží mi doma ve skříni. Protažení, když jdu intervaly na dráze, tak ano, to dělám normálně klasický, prostě 10-15 minut nějaký stretching, abecedu to dělám, ano. Ale fakt jenom když jdu intervaly na dráze, jinak protahování neřeším, i když jdu tempový běhy, všechno to jdu prostě z ostra. A kompenzační cvičení žádný, prostě na to už jsem fakt doma línej. Vím, že u televize by na to ten čas byl, ale prostě už jsem línej. A nějaký silový cvičení, který by se mělo dělat, taky jako fajn, ale prostě lenost. Já jsem za to strašně ráda, že to zmiňuješ, protože přesně, mělo by se, ale zase jako přiznat, že na tohle jsem línej. Děkuju za to. A chtěla jsem se zeptat, protože máš spoustu naběháno, potkáváš se spoustou běžců, trénuješ běžce. Když je trénuješ, to je něco jiného, ale když potkáš třeba běžce, který vědomě, nevědomě se poškozuje, prostě běhá špatně nebo má třeba špatný boty, k těm bych se ještě jako docela ráda dostala. Jinými slovy, opravuješ někoho, když je to nevyžádaný, když vidíš, že to bolí do očí třeba? Když už to opravdu hodně běje do očí, tak se snažím ty lidi upozornit. Bohužel se většinou stává, že ty lidi mají sluchátka, takže stejně neslyší, co říkám. Ale určitě se snažím, jako jsou prostě opravdu věci, které jsou do očí bijící a to je prostě škoda, protože ten člověk a především, jak jsi zmínila ty boty, těma botama se člověk jako poškozuje sám a pak spousta lidí prostě s tím běháním končí jenom protože mají špatnou běžeckou obuv. Ty se v tom vlastně vyznáš ve výběru obuvy a chceš to zmínit třeba? Tak určitě si myslím, že není špatné to zmínit. To, co třeba teď řeším hodně tím, že jsem nastoupil do prodejny sportovních potřeb, tak samozřejmě se zákazníky výběr běžecké obuvy řešíme. A to je prostě problém. Většina lidí prostě používá boty a setkám se s tím neustále. Používá boty do roztrhání, což je prostě špatně. Sama víš, že nám na kurzu trenérů běhu říkali, že prostě boty vydrží v průměru zhruba 800 až 1000 kilometrů. Záleží prostě na tom, jaký má člověk došlap, na jakém běhá povrchu a kolik váží. Já mám teďko vyzkoušen, že při 65 kg, který momentálně mám, a neustálým běhu jenom po asfaltu, tak mi boty vydrží zhruba 700-750 km, musím je vzít a vyhodit. Ta bota sice může vypadat jako v podstatě nová, ale odejde to tlumení, který právě tomu člověku šetří ty klouby, který právě chceme ušetřit před nějakým zraněním. A můžu říct, že od roku 2015, co běhám, což už teďka je v podstatě 8 let, tak běhám bez zranění. Jenom právě díky tomu, že pravidelně měním ty běžecké boty. Tak ono vlastně, když se vezmeme, tak běh vlastně potřebujeme jenom tu kvalitní botu. Plus asi hezký, ne, to jsem řekla opravdu typicky dámsky, kvalitní oblečení, ale opravdu to začíná u té boty. Popravdě i hezký oblečení je důležitý. Tak, dobře. Nebudeme se pouštět do představ. Další. Já jsem chtěla ještě zmínit, že ty vlastně trénuješ a máš i svoji běžeckou skupinu, máš i projekt, myslím si, v Matony Freerun, že do toho zapadáš, do toho nebo konceptu, že máš vlastně tady svoji skupinu plzeňskou. Ano, přesně tak. Jsou tady v Plzni 3 skupiny Matony Freerun, které vlastně spadají pod Ranček, což je vlastně běžecký seriál, největší vlastně zaměřený na půlmaratony a pořádají vlastně maraton a 10. Pro ně vlastně vedu skupinu tady na Boloveckém rybníku. Bohužel ta účast není tak zajímavá ze strany běžců, jak bych třeba chtěl. S ohledem na to, že je to skupina, kde vlastně účast běžců je zdarma, tak zájem o to není a raději ty běžci využívají skupiny, které jsou placený. Tak to je zajímavý. Takže bychom mohli pozvat eventuálně nějaké běžce, který by chtěli ušetřit a přidat se. Určitě, kdo by chtěl, ať si najde naši skupinu na facebookových stránkách, určitě jsme tam Matony Freerun Plzeň Bolovecký rybník. Myslím si, že je škoda, myslím si, že spousta lidí je nedůvěřivá vůči právě těm skupinám, které jsou zdarma, že si třeba můžou myslet, že tam není dostatečně kvalitní trenér nebo dostatečně kvalitní zázemí a myslím si, že opak může být pravdou.
Takže vlastně jenom to vyzkoušet a nemusí se třeba bát, že je budeš nutit běhat pod 3 hodiny maraton nebo něco takového. Určitě ne, beru na tréninky svého 8letého syna, takže to v podstatě výkonnostně zvládne kdokoliv. Já jsem s Petrem běhat byla a počkal na mě, i jsme si povídali, tak jenom bych chtěla eventuálně jakoby taky zase prostě všechny ostatní pozvat, že je to vlídný a milý trenér, byť pro mě se zabývá jakoby příliš dlouhými vzdálenostmi na to, abych ti stačila. Myslím si, že budou časem delší, ale uvidíme. Ano, jo, to jsme mluvili. A máš nějaký vzkaz rodičům, protože sám jsi rodič, proč děti vést, o tom jsme mluvili jakoby ke sportu, ale když třeba slyší výmluvy, nebo otázka výmluvy, nebo argumenty, mě se nechce, dneska ne tati, dneska ne mami, to je nesmysl. Proč by to měli dělat? Děti určitě potřebují pravidelnost a režim. Jo, vidím to u svých dětí, těm dětem prostě ta pravidelnost a ten režim chybí. Jsem prostě z generace, kde jsme věděli, že prostě když je trénink 2x týdně, ať už se jednalo o sport nebo jakýkoliv prostě jiný kulturní koníček, tak prostě jsme věděli, že prostě ten den v tom týdnu je prostě věnovaný tomu koníčku. Dcera chodí na piano a na malířák a prostě ví, že 2x týdně prostě tam ten kroužek je a ta pravidelnost je prostě důležitá, ať už je to prostě tím sportem anebo nějakou jinou aktivitou a pokud je to sport, tak je to jenom dobře, protože je to zdraví pro to dítě. Spousta těch dětí dneska už nemá vztah ke sportu a potom to bohužel tak vypadá i v těch hodinách třeba té tělesné výchovy ve škole. Pořád ten tělocvik hraje důležitou součást života dětí a to se odráží. To si asi naťuknul velmi palčivý téma, tělocvik ve škole, ale to teďko obejdeme. Já jsem chtěla zmínit podcast se jmenuje Mezi nebem a během a běhu jsme věnovali obrovskou část našeho povídání. Blížíme se k úplnému konci. A teďko bych to chtěla pozvednout trošku jakoby směrem k tomu nebi, nebo k tomu, jako řekněme, věcem mimo sport. Je něco, za co cítíš vděčnost, za to, co, víš, jako jestli máš čase třeba v tom, a ty to, prosím, neber neúctiv v té honbě za tím svým snem toho maratonu pod 3, nebo vůbec jakoby v té pěně dní, co pracuješ, je něco, kdy máš prostor jakoby pro to zamyslet se, co tě činí šťastným, nebo jako za co by si byl vděčný? Tím, že běhám porce kilometrů, jaký běhám, tak v podstatě přemýšlím neustále. Jo, tím, že prostě běží člověk dlouhou trať, tak aspoň teda mě ta hlava jde neustále a v podstatě jediný, za co můžu říct, jsem opravdu vděčný, jsou moje děti, který vždycky při mě stáli a dokázali odpustit tu moji vášeň pro ten běh a dokázali to tolerovat a vidět prostě, že to jako má nějaký smysl. Jinak v podstatě ten běh mi narušoval veškerý ostatní jiný soukromý život, ať už pracovní nebo vztahovej. Takže určitě za děti jsem nejvíc vděčný, protože ty jsou prostě dar a berou mě takovýho, jaký jsem, což jsem rád. Je to krásný, protože vlastně, ať je to jak je to, bere to hodně času, ale oni vidí, že jim přichází táta s vášní, s radostí, kdy se těší na trénink, nebo je spokojený, že je utahaný, nebo prostě jim ukazuješ zase spoustu podob toho sportu nebo té aktivity. Já jsem vděčná, že jsi byl takhle otevřený, že jsi se mnou si povídal, že jsi dokázal odpovídat na někdy třeba rejpavé otázky. Za to jsem zase moc vděčná já, Petře. Budu moc ráda, když se s náma potom podělíš o to, jak dopadla tvůj sen, jestli si skutečně si vypočítal dobře ty pauzy na občerstvovačky, nebo jestli jsi to dal. Ne, vím, že jsi říkal, že teďko řešíš výživu, takže zkrátka, jestli se dozvíme o tom, jak to dopadlo. Já osobně tě strašně fandím, sleduju tě a obdivuju tě. Je to věc, která je pro mě výrazně za hranou mýho komfortu a tam já bych se nevydala. Takže jako u mě velký respekt a děkuju. Já děkuji za pozvání. Tak jo, přátelé, a vy, jestli chcete vybíhat, tak si dejte 5 a vězte, že Petr ještě dalších 30 kilometrů, 35 běží místo vás, jo? Mějte se krásně, ahoj. Ahoj.